Krásný den, milí diváci. Dovolte, abych představila, snad ani není třeba představovat, paní herečku Jitku Čvančarovou. Ahoj, buď u nás vítána. Dobrý den, ahoj. A já teď jenom řeknu, protože že můžu to říct, že jsme určitě to dělali na podruhý ten začátek, protože Eli mi, Alžběta mi tykla a lekla se toho, tak říkala, tak já to udělám znova. Říkám, tak mi klidně tykejte. Takže jsme se teďka potykali. Tak s dovolením to rovnou teda takhle řeknu, že máme čerstvě si tykáme. A děláme to na podruhý a vzniklo to tady spontánně. Tak to ahoj. Ahoj, mě to tak ahoj. Příjemnější, jestli to nevadí. Ne, vůbec ne, naopak, naopak. Prosím tě, já jsem si tě pozvala, protože bych ráda mluvila s tebou o tvé cestě k sobě. Já už tě nějakou dobu pozoruju a říkala jsem si, to je svým způsobem nádherná, oduševnělá žena a my bychom se o tebe rádi dozvěděli víc. Jak to u tebe začalo? Chtěla zeptat, jak mě pozoruješ, protože já toho ven zase nedávám tolik, že tak mě asi pozoruješ jiným. S tou Sněžkou, ta jsem si říkala, ale já už ji musím opravdu pozvat. Aha, akce se Sněžkou to dorazila, se Sněžkou. To jsem chtěla říct. To zrovna teda bulvární novináři samozřejmě úplně přetočili, tak klade důraz na něco, co není vůbec podstatný. Samozřejmě, ale... Samozřejmě, ale zase to, jestli to vyvolalo zájem o Wim Hofovu metodu, tak zaplať pán Bůh, všechno špatný pro něco dobrý. A jaký byl ten hlavní motiv, teda, že se rozhodla? Zrovna Wim Hofovy metodu? Ano. Přemýšlím, kde začít úplně od začátku. Ano, začneme úplně od začátku. Tak člověk nějak jako sebe rozvojově jde jako různou jde cestou a teď mu do té cesty přichází něco. Já jsem hodně intuitivní člověk, hodně jako poslouchám svůj vnitřní hlas a vždycky, když jsem ho neposlouchala nebo když jsem ho omlouvala tím, že když mi něco radila, já jsem říkala, ale ne, to přece takhle nebude. Spíš jako, že jsem těm lidem nechtěla třeba křivdit, nebo jsem říkala, ale ne, to není určitě tak špatný, jak mi to jako ten vnitřní říká. Bylo samozřejmě, to se to potvrdilo vždycky, ten vnitřní hlas se teda jako neplete, ať už tomu, kdo říká, jak chce, jestli intuice, nebo hlas duše, jak říkejte tomu, jak kdo potřebuje. Ale on se prostě neplete. No, tak on je jako dobrý ty nánosy, občas ty filtry, nánosy a co člověk za ten život, občas mu ta společnost přinese, někdo mu to tam nanese, někdo mu vytvoří bloky, tak vrátit se jako k sobě a poslouchat sám sebe je teda hrozně důležitý v té čistotě, no, v tom klidu. Ten klid asi stejně budeme hledat všichni pořád, kde vždycky nejsme zenoví mistři, vždycky to někdo naruší, nebo já už si někdy říkám, tyjo, jak to, že se mě to zase takhle rozkmitalo, teď už jako tohle už přece vím, ne? A jsem trošku naštvaná, že už to mám jako přece umět, jak to, že mě to jako rozhodilo. A tak čas od času se to stane. Tak chybama se člověk i učí, no. Tak zaplať pám, když je člověk dokáže nějak jako se z té chyby poučit nějaký, jako rozluštit. Já jsem člověk hrozně poctivý a neumím přecházet chyby teda, no. Jako dokud ji jako nevyřeším, pak můžu jít dál, což je pro spoustu teda lidí v mém okolí dost komplikovaný být s někým takovým, ať už v profesi nebo kdekoliv jinde. Že ta lenost občas vítězí a já jako neumím to přejít. Takže já a samozřejmě u sebe, protože začínám u sebe. No a abych se vrátila k tvojí otázce, tak Wim Hof, mě hrozně zajímal tenhle ten blázen z Holandska, ledový muž, se mu říká, co to je jako za člověka, protože ono to vypadá jako, že dokáže věci extrémní, on je popularizuje takovým zvláštním způsobem, ale funguje to, protože se o tom dozví jako spoustu lidí. Tak mě jako fascinoval, co dokáže ta lidská bytost, ať už teda fyzicky nebo duchovně. A říkám, tak tohle já musím jako poznat, ale seznámila mě vlastně s ním, na tu myšlenku mě přivedla moje nejbližší přítelkyně Blanka Hašková, tak úžasný taky člověk, dnes už vlastně i lektorka Wim Hofovy metody, ale velmi osvícená. Mě tam vadí u všeho vždycky ten fanatismus, jo, když ty lidi propadnou tomu, že potřebují toho mesiáš nebo potřebují se k někomu upnout. A myslejí si všichni, že jako spasí a že vlastně oni zase nebudou muset nic a někdo to udělá za ně. Jo. A tam je ta chyba, ale jo, jestli se upnou k Wim Hofovi, tak je to to nejmenší zlo, co se může stát, jo, ale ten fanatismus mě vždycky hrozně jako odrazoval vždycky od těch věcí, takže jsem ráda, že mě neodradil tady, protože je to masovka už dneska, ale já jsem ho poznala osobně, kdy jsem se teda rozhodla, že ho poznám teda rovnou a přihlásila jsem se na tu jeho zimní expedici, která se konala na konci února, na polské straně Sněžky a takovým vyvrcholením bylo právě výstup na Sněžku.
naháčů, jako ve smyslu, ale nemyslím naháčů, ale kluci chodí v trenkách, holky chodí buď v plavkách nebo ve sportovní podprdě v nějakých kraťáscích, prostě ale jako téměř nazí. Máme rukavice, boty samozřejmě v pořádku a veškerou výbavu si neseme na zádech, což je samozřejmě podstatný, nejsou to žádný blázni. Jsou to jako vědomá věc a je velmi poctivá příprava je k tomu a tak dále. Ale je to úžasný, co ten strach jako dokáže zablokovat v těle i v duši a v mysli, když se to člověk dokáže zbavit. Prosím tě, můžeš ještě divákům připodobnit, o co tam konkrétně jde? Pardon, já mluvím... Třeba někteří jako neznají. Ano, omlouvám se. Ne, nic nejde jenom. Wim Hof je člověk, který on sám o sobě tvrdí, že nic nevymyslel, že to na sobě jenom sám vyzkoušel. Jeho od mládí ho lákala studená voda. On prostě od mládí se nořil do studené vody, otužoval se vlastně. Ale když mu zemřela žena, ale způsobem, kdy skočila z okna, protože měla psychické problémy obrovský, nikdo ji nedokázal pomoct, nechala mu 4 malé děti, velmi malý, takže on zůstal sám na 4 malé děti a byl velmi frustrován z toho, že jí nedokázal nikdo pomoct, té jeho ženě. A pozoroval na sobě, jak mu ta ledová voda dělá dobře na psychiku. Říkal si, že ta žena ho vlastně, ta smrt té ženy ho vlastně donutila k tomu vytvořit jakousi metodu, která se skládá z takový systém dýchání a vystavování se chladu nebo ledové vodě nebo otužování, chcete-li. Ta kombinace toho je jako důležitá, protože ona má opravdu obrovský vliv na tu psychiku. Je to, já tomu vlastně říkám, že je to taková hluboká, jedna nejhlubší meditace v té ledové vodě. Já jsem zažila asi největší chlad, asi v minus 15, myslím, že jsme skákali právě s Wim Hofem do ledového vodopádu takového. Takže v minus 15 do té ledové vody. A to je jako neuvěřitelné, co to tělo dokáže, ta mysl, co dokáže udělat, že vám tam je teplo v té vodě. Já vím, že to zní až bláznivě pro někoho, kdo třeba vůbec netuší, jak může pracovat se svým vlastním tělem, ale dokáže, on tvrdí, že to dokáže každý, je to pravda. Ne každý úplně k tomu má tu cestu jednoduchou, samozřejmě ty cesty jsou různý a někomu to trvá určitě díl, ale každý to jako dokáže. No, je to vlastně hluboká meditace. Takže systém dýchání a vystavování se chladu, to je vlastně Wim Hofova metoda, ale on říká, že nic nevymyslel, že to jenom sestavil něco, co sám na sobě dlouho pozoroval a vyzkoušel desítky let. Tak oni mniši v Tibetu už to dávno praktikují, že jo? Ano. On to vlastně hodně spopularizoval těma svejma, což ho donutili ty jeho děti i dělat takový ty různý pokusy, jak se v New Yorku zavřel do ledu na několik hodin a teď oni ho všechno měřili. A samozřejmě se to spopularizovalo tímhletím způsobem těma šokujícíma experimentama pro většinovou společnost. Ale je dobře, že se spopularizovalo, že to přivedlo opravdu jako hrozně moc lidí k té metodě zaplať pán Bůh. Ono vlastně tomu předchází obrovský jakoby náraz na sebe, odblok, já bych to nazvala, že vlastně člověk narazí na svý vlastní strachy. Já si dokážu představit... Je to o strachu, no hodně. Že vlastně přesně tak, že nejdřív odblokovat ten strach nebo prostě poprat se s tím strachem a pak vlastně člověk vůbec se přiblíží sám k sobě, ke svým schopnostem. Ano. Že vlastně ta mysl dokáže neuvěřitelné věci. Neuvěřitelné. To jsou jako neuvěřitelné věci. To, kdybychom tady o tom nešli hovořit, to je... A možná bych právě sama ráda hovořila, co jsi vlastně zažila v sobě všechno. Určitě taky jsi se sama se sebou, i když ty máš odvaze hodně blízko, máš hodně odvahy, i tak si musela nějakým způsobem překročit nějaký svůj práh. Mě ta odvahy si myslím, že mám hodně, jenom mi strachy přibyly s narozením dětí, ale což je asi jako přirozený. Prostě to tak asi je, no, ta větší zodpovědnost i sám za sebe, tak tam těch strachů je hodně, ty se odblokovávají jako těžce, i když si říkám, že musí ty děti projít svojí vlastní zkušeností a že musím víc věřit tomu, zase tomu říkejte, kdo jak chcete, kdo čemu věří, ať tomu říkáte vesmír, matka země, Bůh, anděle, to je asi jedno, něco vyššího, co nás tady obklopuje, co s námi tvoří ten jeden celek, tak dát tomu důvěru je někdy teda těžký. Ohledně těch dětí, no, jako matka, to je jako, to mám jako největší práci asi zrovna.
což je důležité, ale nechat projít kohokoliv tou vlastní zkušeností. My jsme se tady povídali ještě předtím, mluvili jsme o tom teď tady ještě na kávě spolu. I ta nevyžádaná pomoc, no, že to je, mm-hmm. že těm lidem člověk ubližuje, protože oni neprojdou tou zkušeností a nikdy nedosáhnou toho pochopení až do těch buněk. Jo. Člověk si může spoustu věcí moudrých přečíst, mnoho toho slyší od moudrých lidí, ale když to neprožije člověk tu moudrost s tou zkušeností ještě až do těch buněk, ano. jako to ucítění toho, tak to ještě není úplně ono. No. Takže tomu nebránit u těch dětí, to jako moje největší práce je na tom nechat ty děti, dát tomu důvěru, tomu jejich cestě, jejich životu. A neustále balancovat, jako kdy člověk může zasáhnout, a někdy i dokonce má zasáhnout, protože oni tu zkušenost nemají. Jasně. A některá určitě. Zkušenost ano, je stála ano. hodně. A balance, přesně tak. Ano. A kdy je dobrý, není dobrý zasáhnout, protože právě... Protože ji potřebuje. Ano. No, já hodně mluvím, hodně s nima mluvím o všech možných, hodně jako vysvětluju věci, samozřejmě z mých teda zkušeností, z mýho pohledu. Já sama se pořád jako vzdělávám, pořád mě spoustu věcí zajímá, vždycky budu ten člověk, který se dívá za roh, jako nedokážu si představit, že ustrnu na jednom místě, to bych jako zešílela asi. Takže vždycky se budu jako zajímat o spoustu věcí, ale tak jim... Pokouším se jim předat, jak nejlíp umím zrovna v tuhle chvíli, co nejlepší ze sebe, takže hodně mluvím a snažím se je to jako nechat jako hodně na nich, no. Ale nejtěžší je taky nedělat nic, jako nezasahovat je teda taky, jako, no, to je velký pro mě, velký učení, nezasahovat, nedělat. Umění nedělat nic a být ano. v té důvěře. Ano. A v tom, ano, přítomnej v tom okamžiku a říkám si, ne, nesmí, a teď jako to se snažím prodýchávat někdy, to je těžký. No. Takže ano, balancovat je, kdy zasáhnout, kdy ne. Ano, ano. A já se ještě vrátím k jeho metodě. A pořád, pardon, ale pořád ne? Člověk rozvíjí u toho i sám sebe, jo, samozřejmě. Že to je jako úžasný, ta práce na sobě, to je jako krásný. Já se ještě vrátím k té metodě, že vlastně člověk musí překonat pudy sebe záchovy. Že vlastně ano. často je to na hraně. A i samozřejmě návyky a všechny ty vzorce, co jako já, moje maminka, kdyby šla ven nahatá na sníh, tak by se zbláznila. To bylo, vem si bundu, vem si čepici. Jak to, že nemáš čepici? Tílko, ponožky. Kde máš košilku spodně a tak dále. Takže všechny tyhle ty staré návyky, které já mám samozřejmě z dětství a já se na ně nezlobím, oni to jinak neuměli, ty rodiče. Jo. Můj tatínek byl trošku víc osvícenější v tomhletom. Ale maminka byla silnější, takže to prosadila. Ale ty návyky jsou jako těžký to zbořit. No? Zbořit, protože to racio vám říká něco úplně jiného. Proč byste v minus 15 se jako pokládala do ledu venku, do ledové vody? Co to je za nesmysl? Jako to racio začne říkat různý věci. A když člověk ten strach dokáže přemoct, asi je to správné slovo, překonat, rozpustit možná, tak se dějou teda obrovské věci. Ale i strach jako v mezilidské komunikaci. Já jsem i lidi, co pracují s energiema, s myšlenkama, jako ta myšlenka má takovou sílu, jako jak si lidé říkají, jak to, že si na mě, já jsem na tebe teďka myslela a ty mi voláš. A jsou hrozně jako překvapený, že jak je to možný. No to jasně, že to funguje, jako telepatie funguje jako naprosto neomylně. Já neříkám v konkretizaci jako slov, co člověk, ale v tom co se jako přijenom se stačí na to jako naladit, no, věřit tomu, dát tomu tu důvěru. Čili vlastně člověk si uvědomí, že ta naše mysl má obrovskou sílu a že vlastně to, co brání, možná to nazveme vědomí, a to, co brání vlastně tomu vědomí se plně realizovat, jsou právě ty programy, ty strachy, v kterých my žijeme a že vlastně, když je člověk buď z nich vystoupí, anebo je úplně rozpustí, tak může nesmírně hodně? Že vlastně může překonávat všechny ty hranice, kterých my žijeme? Jenom si to možná připustit. A ty jsi to tam prožila? Že vlastně... si to připustit a ty programy, já si myslím, že jsou i, jako ty programy jsou i záměrně. Mám pocit, že jako spoustu lidí nechce, aby ty lidi byli samostatní, aby měli sebereflexy, aby měli kritické myšlení. Jako, to není úplně žádoucí pro spoustu lidí. Tak by z nás nebyla žádná energie. No a s tím strachem se jako dobře manipuluje a mnozí lidé rádi manipulují.
No já úplně, jestli něco nenávidím, tak je to manipulace. Sebe, nebo jak jsi vlastně dokázala to, že jsi řekla, tak já těch -15, já to zvládnu, já to dokážu. Jestli jsi vůbec něco říkala, jestli jsi prostě přesala do toho, úplně přemýšlela, vypla si hlavu a šla si do toho. Což jako já, u mě se vypíná těžko, já to racio mám jako silný. Takže já na tom fakt jako musím pracovat, abych ho někdy vypla. Ale tady u toho jsem to vypla jako velice rychle. Tam byla ta důvěra, zase ten vnitřní hlas, ta potřeba toho. Já jsem věděla, že tam musím jet, že to musím poznat. Nevím proč, ale musím. Tak důvěra v ten vnitřní hlas, no, že vás někam vede. Takže někdy já to racio nepřipustím vůbec a někdy s ním fakt zápasím. Jak kdy, ale myslím si, že cokoliv, co člověka jako vrací k sobě, ať je to někdo se tak jako ošívá, když se řekne meditace, nebo, ale ať je to klidně modlitba v kostele, ať je to jako cokoliv dýchání, ať je to pro někoho pobyt ve tmě, chození přes žhavý uhlíky, vlastně cokoliv, co člověka dovede k jeho vlastnímu jako hlubokému vědomí sebe sama, když ho teda chce poznat, taky mnoho lidí nechce vůbec znát, s kým má to čest, kdo tam vevnitř jako je. Mnoho lidí se toho vlastně bojí a nechce vůbec odmítá, takže jim je pohodlněji v tom, co v těch jejich zajetých kolejích, ať to má kdo jak chce. Ale vlastně cokoliv, co vede k tomu, nemusí to být zrovna meditace. Říkám, i to otužování je vlastně meditace. Je. Že cokoliv, k čemu člověk má blízko, nebo co ho vede, co má aspoň jenom trochu pocit, že mu v tom je dobře, tak to jako posilovat to, protože vždycky to vede k něčemu dobrému, vždycky se něco dozvíte, posílíte ten, nebo učiní člověk nějaký jako rozvoj sám na sobě. A z tvého pohledu, proč tady vlastně jsme? Proč jsme sem přišli na zem? Jaký to dává smysl? No, to naše vidění? To je teda otázka. Určitě jsi se tím zaobírala. Myslím, že se budu zaobírat jako celý život tím. To myslím, že nekončí vůbec. Myslím si, že to jako málo kdo jako je schopen, nebo určitě někdo jo, je schopen toho poznání. Jo. To bylo krásný, no. Tak to je asi, myslím, to je celoživotní. Poznání sama sebe? Poznání toho, i proč tady člověk je a co tady má za úkol a nebo no, co proč. Ano, těch otázek je mnoho, odpovědi stále visí ve vzduchu. Stále je kam chodit si pro, zaplať pambu, je stále kam chodit si pro odpovědi, to je jako hezký. A existuje jako mnoho cest, takže po kterých se vydat. Jenom mít odvahu se vydat. Jako, Není to poznání o tom, v jakém jakoby stádiu se nacházíme, jestli jsme tady začátečníci, mladé duše, které se teprve učí, anebo jestli jsme už staré, moudré duše, které si říkají, tak jsem to hodně poznala a teď vlastně jakoby mám poznat hranice, které nejsou normálně vidět a které chci překročit. Že vlastně najednou člověk zjistí, že hranice neexistují. Že jenom my tady žijeme v nějakém systému a ten systém můžeme na chvilku opustit a třeba vůbec můžeme žít mimo systém. Mimo ty programy. Rozumím. Jestli to není cíl? Cíl vůbec toho bytí tak na zemi? Poznat, že vlastně člověk je v nějakém vězení a že z něho chce vystoupit a že chce žít mimo to vězení? Nebo mimo ty programy? Nevím, jestli vězení. To úplně nevím, jestli je to správně. Vědomí? Vězení nevím, vědomí? Nevím. Přemýšlím. Jenže to je přesně tak, každá duše je úplně v jiný té fázi. No. Právě. Je to těžko. Třeba ty bys to nenazvala vězením. Já bych to úplně nenazvala vězením asi. Ne, jak mi to slovo tam nesedí. Jasně. Není to pro mě vězení. Jak to máš ty? Jak ty vnímáš jako ten život v tom, tady na zemi? V tom systému? Já myslím, že mnoho, jako myslím si, že mnoho, mnoho se jako člověk může naučit. Jako toho obohacení je tady tolik. Takže taková škola? Krásnýho. Není to vězení, ale je to škola? Škola života? Možná klidně. Možná se to stává vězení až v momentě, kdy my jsme tu školu absolvovali a chceme už z ní pryč. Je to možný, nevím, netuším, to neumím říct. Že ono to má své Nevylučuju fáze. To. Na začátku nás ta škola baví, pak když jsme se hodně naučili, tak už chceme opustit. Tak já jsem ve škole ještě. Já bych řekla, tak na vysoké.
Já jsem ještě ve škole. Mm-hmm. A to baví? A starší baví mě to, no, určitě, určitě, no. Určitě mě to zajímá. A myslím si, že jenom to, že těm... že člověk nesmí zapomínat jenom na to, že ty věci tady, ty úkoly jsou strašně vlastně jednoduchý v té úplně nejzákladnějším, v tom nejzákladnějším levelu je to hrozně jednoduchý. Neubližovat. Přesně. Být dobrým člověkem. Neubližovat. Neubližovat. Být dobrým člověkem, být vždycky mít, vnímat ty pochybnosti, o kterých jsme už mluvili, vnímat je, ale nenechat se jima zase hodit do strachu. Ale vnímat ty pochybnosti, nebýt ta vařená žába v tom, že už nejsem schopen nacítit, nazřít, neuvařit se v tom egu, v tom posouvání se těch hranic. No, pořád je to práce na sobě a ta je prostě nejdelší, nejtvrdší. Ano. Je to strašně tvrdý, ale je to osvobozující a to stojí to teda za to. Ale tvrdý to teda je. To je fakt někdy, si člověk říká, uf, tak a znova. Protože nějaká část nás nechce opustit ten svůj starý svět, protože její blízký už se s ním stotožnila. A vlastně tak ty návyky jsou jako, že jo, zvyk je těžký. Nejtvrdší na tom je vlastně probourat tu bariéru té jistoty, protože my jsme tady založeni na jistotě. Ano. A teď vlastně to nejtvrdší na tom je, že vlastně člověk bojuje proti té jistotě, kterou potřebuje, který se drží, která samozřejmě svým způsobem může být i iluzorní, anebo taky ne, že jo? Takže vlastně člověk bojuje proti té jistotě, která vlastně od malička do něj byla vštěpována, že potřebuješ jistotu, aby si přežil. Tak, no. A teď tu jistotu opustit, aby se člověk někam posunul. To je těžký se... Nejistoty, do totálního neznáma. Někdy jako pro mnoho lidí těžký se to jako vůbec připustit. Že že ty komplikace jsou vlastně požehnáním, ano. Že člověk může zase něco jako prozřít, probourat, posunout se asi. Takže požehnáním ty komplikace, já miluju komplikace. Říkám, že, tak co tady se mám naučit? Dobrý. Někdy je to teda unavující, jako říkám, někdy těch komplikací hodně a musím se to opakovat. Jo, komplikace jsou k posunutí, dobrý, já to vydržím. Ale někdy je člověk tak unavený. Prostě úplně normálně, no, asi jako každý přirozeně. Já mám pocit, že ta Wim Hofova metoda, že vlastně on tam vlastně tím cílí probourat u těch lidí ty zajetý jistoty. Ano, to je totiž ta... Ty hranice, které právě vytváří skrze ty jistoty. Nebo ano, ta ledová voda. Ano, totiž to je tak extrémní pro to tělo, který to vůbec netuší. Ano. Do čeho jde? Probourat to takhle. V té vodě člověk musí prostě se usebrat a být sám se sebou, jinak nepřežije. Asi nepřežije, no. Jinak nepřežije, protože to je takhle jednoduchý. Tak vlastně to je strašně jednoduchý. Takže ta rychlost, jak vás ta ledová voda... včetně toho dýchání, ještě dostane jako k sobě, je úžasná. Je úžasná. I v tom dýchání existuje mnoho dýchacích metod, nejenom Wim Hofova, teďka nespomenu si, jak se všechny jmenují, různý lidi, ne všichni jsou úplně, ale myslím, že si člověk může najít i sám, vyzkoušet si, co komu vyhovuje, zase poslouchat sám sebe, snažit se poslouchat sám sebe, i když to člověk jako třeba se v tom ještě nejde to, ale těch, říkám, no, mít jenom ten, vůbec si to připustit vlastně. Ale to, ta rychlost v tom, ta ledová voda v tom je jako obrovský pomocník vlastně. Jak jsi říkala, hodit někoho do ledové vody, to je přesně. No, ono to je, ale jo, je to tak. Člověk musí být sám u sebe, jinak nepřežije, no. V tom razu. Je to úžasný. Že se vlastně úžasný. Naprosto zmobilizuje. Zmobilizuje a opravdu probourá spoustu těch věcí, ale no, připustit to, no. Nebát se toho i zažívám občas lidi, když vidím kolem sebe, občas se dýchá, což je taky teda úžasný dýchat ve skupině, jak ta pozorovat tu kolektivní energii, když je čistá, kam to ještě může se posunout. Já nejsem úplně kolektivní typ, vždycky jsem se jako stavila na zadní k nějakému kolektivu, mám jako z masových věcí, mám úplnou jako hrůzu, vždycky jsem spíš na té druhé straně, koukám na to, pozoruju teprve, jestli to, co to je za skupinu. Ta masovka mě vždycky děsila, ale takže pro mě bylo jako... Ale já když jsem jela na toho Hofa, kde nás bylo 80, tak všichni říkali, ty jedeš jako na tady, kde budeš s 80 lidma. Že to vůbec jako nechápali, že to je jenom... Takže pro mě to vlastně
obrovský jako výstup jako z komfortní zóny, ale ten diskomfort já věděla, že, jako, že je správně tenhle ten. Ale jenom jsem chtěla říct, že to dýchání v té skupině, že je úžasný pozorovat tu energii té skupiny, kam to ještě jako dokáže posunout. To jsou mocný zážitky teda. Ale když někoho vedle sebe třeba cítím dýchat a kdy se někdo přesně bojí ještě to propustit, jako pustit to úplně svobodně tam, kam to samo se dokáže jako prodýchat, ta tělo, duše, všechno dohromady. Tak vidím ty strachy, jak to někdo jako nedojde k tomu, nepustí to tam. To racio je tak, racio a ta zajetá jistota je tak pohodlná, ještě jiný slovo hledám. No, tak bezpečná. Bezpečná, to je to, ano, to je správně. Jo, bezpečná. Že ty lidi přesto jako nepřejdou. Bojí se z toho diskomfortu, bojí se ví, co tam jako bude. Bojí se, no. Ten strach. Zase jsme u strachu. Ano. Ten strach je jako obrovská komplikace, no. Obezřetnost a strach je něco jiného. Být obezřetný je jako správně, samozřejmě. Obezřetnost je správně, ale strach napáchá jako hodně škody. Jak jsme se bavili o těch jistotách, tak v podstatě ta naše existence je na tom založená, nebo nějakým způsobem jsme takhle vychovaní. A záleží podle tebe hodně na tom, jak tě rodiče vychovávali, anebo jakou máš vnitřní osobnost. Protože často se stává, že rodiče mají 2-3 děti a každý to dítě je jiný. Někdo zvládá stejnou situaci, jsme ve stejné situaci, velmi dobře, ten jiný zase velmi špatně. Jakou je tady, vidíš míru toho, co je o tobě, co je tvoje osobnost a míru výchovy, jak moc ovlivňuje jako naše bytí, vůbec náš postoj k životu? Já myslím, že ovlivňuje hodně, ale i tam jako velkou roli hraje to, co si člověk nese sebou, ta duše, jako co tam má, co tam sebou nese. Záleží na tom, jaký člověk, jaký ten, než se to dítě, jak se narodí čistý, ta duše, a než ji někdo jako uzavře, nebo ta společnost, než někdo, a to stačí hrozně málo, uzavřít toho člověka, aby jako přestal přijímat a měl otevřený hledí, měl otevřený srdce. Stačí tam prostě blbý spolužáci ve škole, nebo jako nějaká takováhle, jako ne všichni jsme citliví stejně, nebo na něco jiného. To je jako těžký, no. Ale ta rodina je jako velký dar, když vám dá tu svobodu rozvíjení se. A když vám dá jenom ty dobrý příklady, spíš inspirace než výchovu. A samozřejmě taky záleží, který ten člověk, jak moc to vidí, ty inspirace v té rodině. Do jaký míry je schopen jako je dohlídnout, nazřít, vidět, ano. Vzít si je jako sebou do života. No. Ano. A říkám, dva sourozence a můžou být každý někam úplně a skončit úplně jako jinde, až se říká, to není možný, že vy jste jedna rodina. Že ve stejných podmínkách ano. To zvládli každý jinak. Takže ta osobnost, ta duše to pak asi převálcuje tím svým směrem. Nevím, nemám na to odpověď. Jak moc, nemám. Jako jednoznačnou. Takže to bylo určité. Ale ten základ v té rodině. Zralosti té duše? Aha. Nevím, možná. Já nevím. To jsou těžké otázky teda. Tohle je zrovna těžká otázka, si na to odpovědět, hledat na to odpověď. No. Ale určitě mě to zajímá, protože v těch rodinách se to děje jako hrozně moc. Hrozně často, že se ta rodina rozklíží. Zdánlivě jako kvůli materiálním věcem. A tak, jak je možný, že že to jako ovlivní ty vztahy natolik, že buď nejsou ukotvený, nebo nejsou, letějí ve vzduchu někde. Těžký na to. Takže ty základní parametry pro výchovu dětí bys viděla lásku, spravedlnost a pravdu? No to je přece jako svobodu. Dávat dětem svobodu, ale i lásku. No to je, bez lásky není nic. Přesně tak. Prostě bez lásky není nic. Přesně, to ano, lepší slova bych nepoužila. V důvěře, v lásce, samozřejmě v důvěře, v lásce, v té svobodě, v pokoře a v respektu. Ještě bych teda dodala, to jsou důležité věci. A neumetat cestičky. Blahobyt nikoho nikdy nesformoval dobře. Blahobyt neformuje jako charakter člověka. Formuje bída, formuje nedostatek, formují ty těžké věci, formuje bolest. Je to tak? Jako pochopit bolest
k tomu, že formuje člověka a dokázat to jako překonat s vděčností, se ohlídnout s vděčností na tu bolest a říct si, ah, děkuju. Protože člověk jako prozře, proč to je, je mocný, no, je krásný. Když člověk čte životopisy všech těch lidí, kteří něco dokázali nebo bystrů, tak všichni měli těžký život. Málo kdy se tam člověk dočte, že měl všechno uhlazený, v podstatě ideální podmínky. Většinou to tak škoda, že to tak není, že? Že by to bylo jako by to šlo... příjemnější, ale otázka je, jestli by se z toho vykřesla tak silná osobnost, že? Odolná. Možná ne, no. Odolná. Odolná. Ta odolnost je taky jako důležitá, ale škoda, že to nejde někdy jednoduše. Jednodušeji, jako. Nevím proč. Někdy říkám si, proč to nejde jednoduše. Jako byl by krásný mír bez boje, asi k tomu má člověk jako docílit, teď myslím, to opravdu jako široce. Mír bez boje, určitě k tomu jde, jako jde toho dosáhnout. Určitě, ale možná ta bolest, o které jsi mluvila, to utrpení, nás vlastně jakoby prohlubuje. Že ano. Když se člověk má dobře, tak pořád klouzá po povrchu. Nemá potřebu jít do té hloubky, ono ho tam vůbec nic nevybídne. Jestli to je jako přirozená lidská lenost nebo něco, nebo... Tady bohužel jo. Asi jo, no. Asi je to takhle jednoduchý. Tady to, že to musí bolet, abychom vůbec určitě něco udělali víc na sobě, pro sebe. Já no, teda to prohlubování je určitě. Jsem se dostala sama k sobě jenom skrz silné výzvy. Ale a čím jako byly silnější, tím člověk intenzivněji se dostal sám k sobě. Tak o čem si budeme povídat, taky to znáš, viď? No jo, no. Takže asi to tady je takový nástroj k tomu, jak se dostat k sobě, že skrze určitý výzvy, někdy až bolesti, někdy až velký utrpení. Je jenom důležitý se jako nezavřít skrze tu bolest, úmrtí blízkých, nezavřít se, jako ano. Jít potom pochopení, jako jít potom, no, neuzavřít se a nelitovat se samozřejmě. Já jsem si ale to je ta síla té osobnosti, ale dá se to, podle mě se to dá trénovat. Jako myslím si, že je důležitý trénovat, jak se trénuje tělo, jako svaly, tak se dá trénovat prostě ušlechtilý věci, vlastnosti. To myslím, že je jako důležitý trénovat. Normálně vědomě trénovat odolnost, ušlechtilost, odvahu, prostě trénovat, jako zkoušet to na sobě, tak to sohle, já mám strach, ne. Tak a pokusím se o to třeba 10krát prostě, když to nejde na poprvý, ale jako vytrvat v tom. A překonávat to, že? Překonávat se, no. Jinak se člověk nikam nedostane. Přesně. Prostě, jako nejde, asi se fakt člověk jinak neposune, no. Nejde to prostě jinak. Překonávat sám sebe. A třeba i po kručkách, že ono to kolikrát ani nejde jinak. Nejde jinak, to je jako nejpoctivější cesta krok za krokem. Ono, když přeskočíte nějaký ten schod, tak stejně se musíte vrátit, protože tam něco, něco najednou vyplyne. Co člověk jako si říkal, to přeskočím. Jo. Ne, nejde to přeskočit, prostě poctivě krok za krokem. No. A ta cesta je asi celoživotně dlouhá, myslím, že asi nikdy nekončí. Asi ne. I když třeba vystoupíme nebo vyjdeme z té školy života, tak přijde zase další škola života, další level. Jo, to je možný. Takže člověk se vlastně odpočine po těch zkouškách, tak přichází další level, někdy ještě náročnější. Je to zajímavý. Asi je to takový nekonečno. Nekonečný krásný je ten život, no, ale to je přece krásný se pořád učit. Je to krásný. Krásný je ten život. Ano. Krásný je to bytí, fakt. I s těma všema těžkostma. Všechny mají svůj důvod. Všechno má svůj důvod a svůj smysl. No. A člověk nemusí ho nazřít jako hned. Někdy to trvá mnoho let. A někdy se k tomu člověk možná ani nedopracuje, ale je tam. Aspoň já v to tak věřím. No, že, nebo i moje zkušenost je, že všechno se stane. Všechno se stane pro něco. Všechno má svůj opravdu jako hluboký význam. Mně se právě na tobě líbí, že máš odvahu a dost odvahy k mnoha věcem. A teď by mě zajímalo, často se o tím přemýšlá, ta kombinace být odvážná, ale být i citlivá, je docela náročná, protože třeba ty uděláš nějaký velký krok a teď společnosti se to nelíbí, nebo blízkým se to nelíbí, rodině se to nelíbí. A jak si ustojíš to svou citlivostí, jak obhájíš někdy tvůj odvážný krok? Je to těžký?
Někdy je to těžký, někdy je to těžký a musím, je to v té důvěře, no, v té důvěře, v té hluboké důvěře. Těch pochybností nahoře může být mnoho a možná jsou správně ty pochybnosti, jsou ty povrchní, které vlastně člověka pořád jenom nutějí k té práci nebo k tomu, k té sebereflexi, pořád k tomu kritickému myšlení, aby nad tím pořád nepřestala jako uvažovat, aby se v tom nezabydlela v tom, že to je tak správně a hotovo 20. To je správně, ale ta hluboká pochybnost, ta tam, tu já už jako, to já už tam nemám. Já už to, jako, už to nezatěžuju těma, že bych to pouštěla, ty pochybnosti. Stojíš, když jsi něco udělala, co bylo odvážné, třeba k čemu se ne každý odváží. Možná ta zkušenost. Tak no, že, za tím stojíš. Tak když jsem za tím stála, to ale člověk ucejtí, to je... Ano. Když to tam člověk pustí, tak to ucítí ten hluboký význam, tu důležitost. I když je to třeba proti všem a teď všichni vám říkají, že to je, co se zbláznila, jako co to je, nebo proč to děláš, co to je za nesmysl. A ty cítíš, že to je správně. A když já cítím, že to je správně, tak prostě to nejde obejít už. A asi určitě nastanou takový, já neříkám, že to tak bude vždycky, nastane asi v životě ještě jako moment, kdy třeba budu jako nakřižovat se a budu úplně bezradná. Já nevím, já nevím. A to je na tom hezký, že nevíte, co přijde druhý den. Ale ta důvěra v ten vnitřní hluboký hlas je důležitá, myslím. No. Určitě, protože ne každému se zavděčíš, že jo? Každý máme svý programy, v kterých teda žijeme a teď někomu ty programy rozbouráš a on to prostě nějakým způsobem nechce se s tím srovnat, takže nějaký se třeba na tebe zlobí nebo tě odsoudí a ty se s tím musíš vyrovnat. No, tak já občas vidím, že se zlobí sami na sebe hlavně, ale svalujou to pak na mě některé ty věci. A to tak člověk už, jako zase už jsem docela dospělá osoba, je mi 46 let, já to moc nevnímám, ale už jsem dospěla osoba, těch zkušeností tam jako pár mám, takže už tak jako vidím ty lidi, kdy se zlobí sami na sebe, ale skrze jako mě, že mají pocit, že když se zlobí na mě, že jim to jako, že to bude lepší. A ono, uleví, ono to ale není moc lepší, ale oni to v tu chvíli jinak neumějí. Myslím, že je důležitý se na ně jako nezlobit. Že člověk vidí, že to v tu chvíli jinak to prostě nejde. Jinak jim to nejde a já se jako nezlobím, že prostě se na mě zlobí. To neřešíš prostě. No, myslím, že to nejde. Myslím, že to nejde. Některé věci jsou mi určitě líto a zvlášť jako na některých lidech, na kterých mi opravdu jako mám třeba blízko, záleží mi na nich a teď vidím, že jsou v takovém... I určitě na mě se takhle někdo dívá, jo? Že třeba vidí, že dělám chybu a jimi někoho jiného, jako někdo jiný je mě, teď jak to mám, je mě líto někomu jinému, takhle jsem to chtěla říct, že určitě taky se na mě někdo dívá a jako ten, kdo je na tom dalším levelu už toho, té vysoké školy, ale teď vidí, že jako já potřebuji tu zkušenost někde taky, tak každý potřebuje si ji projít jako sám, no. Dát mu důvěru, lásku, respekt. Respekt. Určitě. K tomu, že to dělá jako, pokud není samozřejmě zlej, ten člověk, pozor, jako zlo ne. Zlo prostě já zarazím jako v prvním okamžiku. To je, myslím, že pro mě je to teda hrozně důležitý nenechat to zlo vůbec jako vybujet, neobejít ho a nenechat mu jako velkorysost toho, že ho k něčemu připustím. To myslím, že jako vůbec ne. A to se musí, pokud se nezarazí hned v začátku, tak jenom samozřejmě narůstá, no, narůstá. Tak to ne, tak tam teda velkorysost nemám. No a jak třeba řešíš, že třeba bulvár ti nějakým způsobem uškodil, nebo tě poškodil? To já už taky neřeším. Už to neřešíš? Neřeším. Samozřejmě se to někdy ke mně donese a já to vlastně vůbec přestávám vnímat v té energii. Já tomu nedávám ani myšlenku, protože... taky jsem k tomu musela dospět, taky to byla dlouhá cesta. Jako ne, ani nad tím nepřemýšlet. Samozřejmě jsem nad tím přemýšlela, proč je někdo takhle zlej a jak je možný, že někdo jako může říct lež, jak je to možný. Já jsem jako, ono to může znít nebezpečně, říkám, že jako jsem hodně pravdivý člověk, když to někdo řekne o sobě, tak asi to taky, jako, já nevím, jestli to snažím, samozřejmě každý má svoji pravdu, já se snažím žít nejpravdivěji, protože je to nejsvobodnější pro mě, jo. Ale určitě něco vnímám jinak než ten druhý. Má svoji pravdu, jo. Takže podle zase úhlu vnímání. Ale je to pro mě je to nesmírně svobodný.
A tak samozřejmě jsem řešila, jak někdo může jako vyloženě fakticky lhát. Teď se bavíme o té faktické jako lži. Vědomě. To je vědomě řízená, jako zlá, a furt jsem se řešila, jak je to možný, jak někdo může být takhle zlej. Tak dlouho mi to trvalo, naivně, ano, naivně, dobře přiznávám. Ale už tomu nedávám vůbec žádnou ani energii, ani myšlenku, vůbec to nevnímám. Vůbec to nevnímám. Když se nepotřebuju teda vůči něčemu vyloženě vymezit, tak tyhle ty věci takový ty jako banální, ne nějak jako zásadní asi jinak se, jako vymezit se taky dokážu, no. Ale tyhle ty banální věci, jako bulvární blbosti, nějaký společenský, nebo to vůbec asi ne, jako nemá cenu vnímat. Mám pocit, že tomu zlu se dává jenom ta energie, že to vlastně posiluju, když na to myslím. Takže na to nemyslím. Když se nepotřebuju teda rázně vymezit, tak už to opakuju zbytečně. Jo, já tomu rozumím. Já kolikrát si říkám, škoda, že všichni ty herci a zpěváci je nežalují. Myslím si, že by je to přestalo bavit potom. Ono to totiž nejde v našem právním systému moc. Dobře. Což je velká škoda. Nejde to. Já jsem teď bojovala. To jsem teda bojovala, jako chvilku mě to štvalo. Lživá reklama, jo? Lživá reklama. Kdy opravdu jako mnoho žen zneužitých, mých i kolegyň, zneužitých k nějakému hubnoucímu prostředku. Nesmysl, ale s tou reklamou nikdo nic neudělal. Prostě nikdo, nešlo to právním systémem vůbec. Ani policie, nikdo s tím nedokázal nic dělat, protože to jsou servery někde, které jsou někde na Panamských ostrovech. Není to dohledatelný, nejde to zprovodit ze světa. Takže to musíte přestat vnímat. A já si vzpomínám, běžel jsem na tebe, že ty propaguješ nějaký kapečky nebo na všechno možný. Hubnutí. Jsi hodně zhubla. A Eva Farná a samozřejmě my plnější ženy nás jako zneužili k tomu, že jsme teda zhubli tady po nějakých těch věcech. A samozřejmě se snažili se vydělat na lidech, na důvěřivých lidech. A já, když jsem teda pokusila se všema možnýma cestama to zprovodit ze světa i teda ve spolupráci s kolegyněma, tak to prostě nebylo možný. A tak jsem řekla, OK, tak to prostě musím těm lidem dát důvěru, tak jsem tam jenom poslala myšlenku, aby tomu lidi nevěřili, aby jako jim, jako aby procitli, aby se na to dokázali dívat racionálně, aby ucítili z toho, že to je lež. Tak jenom tohle jsem tam posílala, teďka po čistě energetický tady stránce, protože nic jiného mi nezbylo. Ale bylo mi jich líto těch lidí, co se napálili, co... Tam jde podvod, je, jako já nenávidím podvod, lež, nespravedlnost. Asi jsem se s tím narodila jako s extrémním smyslem pro spravedlnost. A jako nedokážu jako přejít nespravedlnosti. No to je jako to mě hrozně drás. To se ti vůbec nedivím. A jak ty vidíš poměr kila a věk a vůbec, jako, kdy člověk třeba... Já to měla vždycky tak, že když jsem měla svoje procesy, tak jsem víc jedla. Protože nějakým způsobem jsem se tím sklidňovala, uzemňovala. No a samozřejmě pak jsem si říkala, no a teď jsem hodně přibrala, musím s tím něco dělat. Takže je pro tebe důležitá zdravá strava, je pro tebe důležitý nějak to regulovat? Jak to máš ty vlastně? Já se vlastně chci zeptat, jak to máš ty? Jak to máš skutečně ty? Je, ano. Ne to, co ukazuje bulvár. No jasně, je pro mě důležitý, ale já jsem v tom vyrostla, jo? My jsme si spoustu věcí pěstovali sami. Takže já jsem vyrostla ve zdravým respektu, jako obrovským respektu a v pokoře k půdě, k místu, kde žiju, k naší planetě, ke zvířatům, z toho, co nám ta půda může dát, jako opravdu, a vyrostla jsem v tom, já jsem v tom vychovaná. Takže mě záleží na tom, co jim, odkud to jim. Samozřejmě záleží mi na tom, jak se společnost chová ke zvířatům. Jako já jsem masožravec, nejsem ani vegan, ani vegetarián. Maso potřebuju, mám to vyřešený v tom respektu a v té pokoře a věci nenadužívat. Nejíst maso denně, já to nepotřebuju denně. Já ho potřebuju možná dvakrát za týden. Možná někdy jednou a někdy nejím maso třeba 14 dní, protože nemám tu potřebu, poslouchám samu sebe. Takže mi záleží na tom, co i jak uvařím, jak se k té potravině chovám, jak jí meju, prostě, protože prostě k tomu mám nějaký vztah, já o tom ani nepřemýšlím, prostě to v tom ve mně je jako nějak zakódovaný. Takže já nikdy nekoupím prostě tady chudák jako kukuře, který vyrostlo tak, jak vyrostlo, protože ani nechci podpořit lidi, co se takhle chovají, prostě to nechci, aby se to tam
stále jako točilo do kolečka. Vždycky budu jako za to i bojovat nějak, no. Budu se o to snažit, ale aby ta společnost na to nazírala jako jistým způsobem, zdravým způsobem. Takže pro tebe je důležité, aby tvé tělo mělo ty správné energie v jídle. Určitě. A já to i cítím, když někdo dá něco k jídlu, co není, mě to tělo prostě nepřijme. Mě to jako nepřijme. Hrozně jsem se zajímala o bretariány. Strašně mě zajímala, zajímá bretariáni, jak se tomu říká jinak. Lidi, co jsou na práně. Prána, tak se nemusím si vzpomenout. Lidi, co jsou na práně, což je, teď kdyby někdo nevěděl, o čem mluvíme, oni hovoří o tom, že si berou tu energii vlastně z těch potravin, že se nasytí tou energií samotnou, že nepotřebují sníst to jabko takhle fyzicky, jak je. Jako existuje to, tady není vůbec, někdo by začal s náma polemizovat, že si ty lidi vybíšli a tak dále. Tak to se nedá nic dělat. Jsou i zdokumentovaný mnoho věcí, nevím, jestli znáte, určitě ty znáš Vildu Poltikoveče. No samozřejmě. Takže on mnoho těch dokumentů tam, kdyby lidi si chtěli zhlédnout. Vilda Poltikoveč, náš kamarád, úžasný kluk. Je. Já si na něj myslela, úžasný tvůrce. Sarva Mangala, my si znáš ten jeho dokument. A teď natočil, teď bude mít premiéru na podzim, nevím, kdy tenhle rozhovor půjde, ale na podzim bude mít dokument o smrti. Ano. Bude teda krásný, tak to, na to se teda strašně těším. Tak jestli to snad můžu říct teda. No musíš ale... přímo. Že zemi diváky, jestli už on to, ale jako on už pustil. Rozesílá, dobrý, tak jo, abych teďka ho Asi před třema dny mi to přišlo, tak, že? Tak dobrý, tak jenom abych nepřeskočila jeho postup věcí. Ale co jsem to chtěla říct? Jo, že prána, bretariáni, že mě hrozně zajímali. A jedna bretariánka, teda je zároveň terapeutka, a ona říká, že si fyzicky musí sníst jenom něco, když přijde člověk, který ji nesmírně jako vysaje její energii, tak ona potřebuje sníst třeba půlku jabka, jenom aby zhmotnila, aby to jako dříve vyloučila možná tu, aby to prošlo trávícím traktem. Já nevím, abych mluvila srozumitelně pro diváky, jo. Aby ta energie, kterou nepotřebuje ve svém těle, asi aby prošla trávícím traktem, tak to je takový zrychlovač, jako vlastně přesně ten trávící trakt. Což jsou strašně zajímavé věci teda. Myslím, ne každý na to má, jako být bretariánem, ale mě to teda strašně zajímá, tak se, to je teď moje, tady se snažím o to zajímat. U nás je asi nejznámější Henri Montfort, který jsem jezdil fyzicky, že jo, a přednášky o tom vlastně, jak se odpojoval od jídla a jak vlastně je na práně. A já jsem tady taky měla pár lidí, co byli na práně. A je to zvláštní, že každý to, ale z nich... snáší jinak? Úplně jinak, ano. Že? No jasně. A každý se projevuje úplně jinak. Já jsem tady jednoho Rakušáka, to byl úplně obyčejný člověk, nebyl vůbec jako vzdělaný. A dovezli jsem ho, že prostě říkal, že jednou přišel od otce vzkaz, aby přestal jíst, a on přestal jíst. Ale on byl tak citlivý, že slyšel mnohem víc než normální člověk a viděl a tak dále, že prostě on tady byl jako neustále v koutě a potřeboval mít klid a ticho, aby vůbec zvládal ty energie, které tady byly. A já jsem si říkala, jestli já jednou budu bretariánkou, taky se to už těším. Snad se toho dočkám. Je to tak, strašně zajímavé. Jsi to chtěla být jinak nastavený. No jasně. A nevím, jak to jako jde, jestli se to jde nastavit, jak jako vědomě. Třeba to... ten Henri Montfort nemá tu ten práh té citlivosti tak vysoký, jako třeba měl ten člověk, který taky už, já nevím, možná 7 let nejedl a nepil. Ne, on pil a nejedl. Ale on byl tak přecitlivý, že jsem si říkala, tak tohle cestu nechtěla jít. Tohle ne, no, to jasně. No jasně, já rozumím. Šel takže na vesnici v horách, v Alpách, byl Rakušák. A tady v Praze byl z toho úplně špatný a říkal, že už jsem moc domů, že to tady nezvládá. Mě to hrozně zajímalo jako v respektu k té planetě, že bych jako nerada, jako já bych jako hrozně nerada jedla ty zvířata, mě to vlastně jako, ale zatím to potřebuju, no, bohužel to zatím potřebuju a hrozně bych ráda dospěla k tomu jako to nepotřebovat, nevím jestli, ale můžeme se o to pokoušet, teď to jsou před náma, jsou velký úkoly. Že jo, takže ten život bude dál zajímavý. A... Pokoušeli se o to někteří mý kamarádi, kteří třeba vydrželi 30 dní. A pak dostali takovej zkrat, že jsem musel, nebo zkrat, jako takovou jasnou,
myšlenku, že se musí najít, že konec, že to jako ne, není možný v jejich těle, nebo z jejich, tady, z jejich uskupením. Takže se museli najíst, ale třeba 30 dnů. Znám někoho, kdo 30 dnů a pak prostě musel začít jíst. No, ale můžeme se musí dozrát. Jo, určitě, že? Tak jasně. Ta ale duchovní občas cesta je asi dlouhá, ale je to jako obdivu, to je to krásný to pozorovat. Je. A někdo máte pocit, že se jako vznáší vlastně trochu, bez toho jídla se trochu vznáší nad zemí, tou energií. No to určitě. A někdo je pořád jako žena, jako zemitá, plná, jako i plných tvarů a ona prostě nejí. To jako tak je to, jak to zvláštní to je. Vážně. A s tou energií mám pocit, že se teďka dala steak. Vlastně, někdo by řekl. Třeba za energie je tak jako ohnivá, ale, ano. Ale asi se to dá nějak energeticky, říkám to dobře. No, dá se to nějak asi zpracovat. To mě strašně zajímá. Do toho bych se ráda ponořila. Tak si příště o tom můžeme popovídat. A moc ráda. Já ti chci moc poděkovat za nesmírně milé povídání. A já děkuji za pozvání. Moc se tady s tebou bavilo. Já děkuji za pozvání. Tak rád snad jsem mluvila aspoň trošku srozumitelně. Já občas skáču v tématech, jak zajít mezi poli, tak jestli to bylo aspoň trošku srozumitelný. Určitě. Děkujeme. Děkuji za pozvání. Děkuju. A všechno dobré přeju.